Dámy a pánové, vítejte u čtvrtého dílu z naší série ze hry Game Developer Tycoon. Minule jsme bohužel zkrachovali a znali jsme si restart, udělali jsme 3 hry. No a dnes tedy budeme opět náravně a dále pokračovat. Máme 92 faroušků a na účtu máme 64 tisíc a vyskoubali jsme nějaké ještě téma minule, myslím, že hudební. No nicméně, musíme pokročit dál a tím, že vytvoříme novou hru a potom si zase vezmeme opět nějakou zakázku. Takže nám je parové, jaké dáme této hře téma. Dáme cestování časem, nám je parové, cestování časem. Takže dáme například, jak bych to pojmenoval, cestování časem, něco zajímavého. Takže, návíte, panové, já třeba, úplně, já vymyslím nějakou kravinu zase, jo, Run of Time třeba. Zvolíme žánr, bude to RPGčko, dáme panové a dáme platformu G64, ještě dáme teda, protože G64 se nám ještě trochu, ale to už bude poslední hra, se obávám, na G64 a potom už bychom tedy měli přejít na PCčko, ale ještě dáme šanci té G64, a to opravdu už poslední šanci, potom už teda bychom měli začít plynule, začíná získávat poznatky z vývoje, protože se naučíme se tomu dobře, co? Rozsah typu plus ukazující možnost na oba, pokud je typu otazník, tak znamená to, že poznatky z daného žádu. Jo, OK. Dáme, parové. To bude úplně nádherná hra, to už vidím, že to bude opět obrovský úspěch, aspoň teda doufám. A snad se na toto hra povede. V dnešním díle bych chtěl určitě 4 hry udělat, 4 hry, protože minule se na to nepovedlo. Dáme pluska, my tu hru prostě musíme, to musí být taková nadupaná hra, máme už 13,2 tisíc, ale pořád jsme v plusu, což je nádherné. Vytváříme hru, která bude dokončena a bude, dámy a pánové, jsme v plusu, což si myslím, že je kladné. Máme nový rekord, což je super. Nádherné čísla, dámy a pánové, už to tady. Nádherné čísla a my jdeme vydat tuto naši čtvrtou nádhernou hru a uvidíme, co se nám povede. První hodnocení naší hry Run of Time jsou tady. Takže dáme právě první hodnocení této hry. 5, něco tomu chybí, no OK. Další hodnocení Black, no to není moc dobré. Občas zábava, což OK, jde to. RPG se hraje dobře na G64, no takže takové půl na půl. No, nedávné studio za to, že žrtoucí rozmanitost her vytváří konzultační po poraní mladších, jasně, to jsme všechno přečetli si, dáme barové. K dispozici máte cílovou skupinu, OK. Dámy a pánové, my se pustíme do prodeje hry Run of Time, která si nedostala určitě 15 000. Vytvoří nové enginy, OK. Budeme rádi, když na to hra dosáhne fakt jako sotva tak 10 000 prodejů, si myslím. No i když možná i 12 000, když vidím ten rychlý růst, ale pochybuji, že se dostaneme k 15 000. Nejvíc bude tak 12 000 kusů prodaných, ale to se uvidí. Nicméně jdeme prodávat dál, protože my potřebujeme hodně prodaných nových kusů, už máme 69 000, což je úplně nádherné číslo, si myslím. Ano, dámy a pánové, dosáhli jsme 12 000, dokonce si myslím, že prodáme i tak 13 000, takže nemusel by to být až tak velký rozdíl. No, když se to povede, tak i 14 000, OK, nebudu vám lhat, třeba se to povede ještě dosáhnout až ke 14, ne, nepovede se to už ke 14, 13,8 maximálně 9, no, 13,7, OK. Prodejné Run of Time poprvé skončil, prodal jsem 13 700 kusů, stržovali 95 000 korun, což si myslím, že je pěkné. Není to tak špatné, dámy a pánové. Žádný projekt, takže my si dáme zakázku a zkusíme teda opět udělat. No, máme zase tu venu, to už jsme všechno měli v druhém díle. Nicméně, my si dáme druhou zakázku, budeme to vždycky dělat, že zakázku si vždycky dáme po nové hře, protože my to nesmíme ty všechny zakázky potom brát. Musíme si to dělat postupně, ale tak, aby jsme je dokázali splnit. Snova o dílo splněná, přesně jak jsme chtěli, na účtě vám přibylo 16 000 korun, dámy a pánové, splnili jsme další nádhernou zakázku, což je dobré, zatím se nám vede, zatím žádná zakázka nebyla pokažena. A my další věc, kterou budeme muset, tak je výzkum. Tady, OK. A vlastní herní engine nemůžeme, ale cílovou skupinu, OK, to bychom se mohli pustit, sice nás zase bude stát 30 000, ale pořád jsme v nádherném plusu 55 000. A prostě čím víc na zajímavosti novinek do mě z výzkumarek, tím lépe si myslím, že se naše hry budou prodávat. Úspěšně jsme měli cílovou skupinu, což si myslím, že je super. A my vytvoříme novou hru, dámy a pánové, a zvolíme si téma. Ne, ještě špatně. My si ještě musíme dát, My si musíme dát výzkum a výzkum máme opět nové téma.
A nové téma může být třeba filmy, romance, to je nuda, dáme Ninju. Ale uvidíme, jaký bude nový engine, bude to ninja nějaká asi nový vzor, samozřejmě musíme prostě jít s dobou. Dámy a pánové, náš bodeček tam má nějaký problém. Vena, dobrý, Vena, OK, má novou věc, takže to je super. Opět zůstáváme pořád v garáži, ještě si myslím, že ještě nějakou dobu zůstaneme, doufám tedy, nebo jestli já to ne, nechci, ale OK, vyskovali jsme nové téma ninja a jdeme se. Máme třeba Blood Ninja, dáme prostě krvavého ninju, dáme a pánové, volíme si téma, mohlo by to být, co by to mohlo být, no ninja samozřejmě, zvolíme žánr, zkusíme si dát, co bych to dal, akční, a zvolíme si platformu, no a na G64 už asi já se vykašlu, já zkusím už teďka zacílit, co to je, no ne, já ještě zkusím nabrat ještě jednu G64, protože ještě nám trochu šlapala, takže ještě se prostě pustím, ještě nám to neukazuje, že ty G64 se přestanou prodávat, takže ještě do nich prostě půjdu. Takže jako asi myslím, že ninja, no nemyslím, že žádnou příběh, super příběh, ale to tady mail všechno přes 9, je tady opravdu, u této hry se musí pořád mluvit, prostě bez toho to nějak nejde. G64 už teda bude ustupovat, asi obávám se, že to bude asi fakt už ta poslední hra, kterou bych asi nějak této hře si myslím nějak jako upustil, jako už od těchto her, ale uvidím, jak Blood Ninja se povede, zajímavý název této hry. Ale obávám se, že ho to vlastně za chvilku půjdem do minusu s tímto podílem. No ale jako vezmete si, jsme teďka udělali zase nějakých nových věcí, které prostě nebyly zadarmo. No což se stává. Ale grafickou úroveň dáme na větší, dámy a pánové, to prostě musí být nahrána grafika. Už jsme v minusu 11 tisíců, což si myslím, že pořád nevadí. Pořád ještě jsme více jak 40 tisíc, což si myslím, že je úplně nádherné. Teď asi musíme akorát zbavit těch chyb, aby jsme byli prostě na nádherné nule. A ještě, aby se prostě všemu přidalo. Máme minus 19 tisíc, což není vůbec žádný problém. Ukončování a my tu máme nové hodnocení, dáme parové. Hodnocení a grafika, zvuk, super, 117 ode mě. A koukneme, jaké nakonec budou sdílené recenze od prvních recenzantů. Líbí se mi, což je dobré. Rychle zapadne, což je taky, dámy a pánové, kladné. Občas zábava, což není úplně špatné. A ninja akce jsou skvělá kombinace, což si myslím, že hra si myslím, že budeme mít, dámy a pánové, úspěch. Máme už prodáno, za tak pár sekund jsme prodali skoro 5000. Takže nový výzkum k dispozici, kasual hry, to jsme už měli i minule, ale jsme byli někdy u 5. 6. projektu, teďka máme 4. Nejvyšší ukážek postupně ztrácí oproti jiným výrobcům, OK, takže tímto ninja, Blood Ninjou, završíme tedy vývoj her na G64 a přejdeme teda asi k PCčkům, ale už máme prodaných 12 000 kusů, což si myslím, že jako jo, je to dobré. 13 tisíc, takže ke 14 tisícům si myslím, že tady snad určitě dojdeme. Aspoň bychom teda si myslím, že měli. Ano, došli jsme, dámy a pánové, k nám 14 tisícům a možná, pokud se to povede, říkám jenom pokud se to povede, tak bychom mohli, ne, nedojdeme asi 15. Oznámilo, že se chytají na ono, to byla ta přenosná, což je super, to už jsme v takové info, to prostě musíme přeskočit, až se dostaneme na úroveň minulého dílu, ale konce, začátku. Začátku prodej bylo skončil, plnili jsme 14 602 kusů, no hotovostně jsme trošku klesli, ale to si myslím, že by nějak nemuselo jít vadit. Nicméně my si dáme zakázku a budeme. Přijmeme tedy další zakázku, doufám, že ji teda splníme nějak úspěšně. Pořád jsme ještě v plusu 50 tisíc, což je super. Uvidíme, jak se znovu oddílo splněna. Na účet vám zašlo 24 tisíc, takže vidíte, že zatím jsme všechny tři zakázky, které jsme zatím měli, úspěšně splnili. Takže naše nádherná firma zatím si myslím, že prosperuje. Nicméně my se pustíme do dalšího výzkumu, ale ještě nemyslím, že vlastní engine kasual hry. Tak to si dáme, pánové, výzkumu, to teda těch 25 tisíc prostě do toho pustím, protože to by se nám zase mohlo trošku povést a zase nám to třeba trošku přidat. Dáme, pánové, kasual, tady už máme skoro splněný výzkum dokončen. Výzkum máte kasual, super.
A my dáme výzkum a nové téma si ještě výzkumáme. A dáme třeba život. Ok, dáme si teda život. Takže je tam teda ta móda a nevím co všechno, ale prostě my musíme zkoumat si se na to opět svoji prachy. Ale my se nicméně pustíme do další hry. Uvidíme. Úspěšně jste vyzkoumali nové téma život. No, takže super. A my vytvoříme novou hru. A to vás dáme pravdu, že je hra číslo 6. Takže dáme si hru život. To nemám moc představit, ale dáme si život. Já nevím, co mám next. Nevím, jak mám to pojmenovat. Nic mě nenapadá, dáme pane, nic mě nenapadá. Nechci kopírovat, ale nenapadá mě, dáme panové, fakt jenom Life of Strange hra, takže life, něco s lifem, life. Life, nevím. Dáme si třeba Good Life, prostě dobrý život, tak. Dobrý život, zvolíme žánr, bude to prostě akční, dáme to casual hru a to prostě jak si míchám, nemůžeme teda zatím. A hodíme tam teda PCčko, grafika bude 2D, no a my teda zahájíme vývoj, jsme v 18 000, který v plusu. Takže tady zkusíme tuhle hru dát zase na maximum, uvidíme. Zkusíme do této hry zvolit co nejvyšší, takže máme minus 8 tečka. Ale pořád ještě hotovost je v plusu. S tímto, jak se zajímá videohry, no to víme všechno, že stačí vývoj ty, že si začaly vytvářet nové hry. Jo, zkusíme tuto hru úplně na maximum, to bude na to teda se asi trošku těžší prachy, ale prachy máme, takže do toho prostě investujeme. Čím větší investice, tím by to mohlo být možná lepší, nicméně nekrachujeme, v tuhle dobu jsme byli v krachách a dokonce jsme měli půjčky, takže to bylo prostě úplně hodně, ale hodně špatné, takže ještě si počkáme na vyladění této hry, aby tato hra byla prostě co nejlépe vyladěná a my dáme tuto hru dokončit a uvidíme, jak se nám povede naše šestá hra, u které jsme minule zkrachovali. No tady máme devítku, takže jsme připraveni vyhrát tuto hru. Uvidíme, jak se nám teda povede. A první recenze hry Good Life jsou tady, dámy a pánové, takže to mě hodně zajímá, to mě tady hodně zajímá, špatná, a kurula, to je hodně špatné, dámy a pánové. Ztráta peněz, no, takže to nevím, jak se toto bude dobře prodávat, docela nuda, no, ten život to bylo špatné téma, to já jsem to tak jenom tak střelil, OK, no, tak aspoň ta poslední není úplně tak nejpříšernější, jakmile vyděláte svůj první budem, budete moci, to jsem taky jednou četl. No to, milující si spojit pro náhodě od jiných zařízení Vena na cesty, no, to jsme, tady jsme někde skončili a už se nám jde prodávat hra Good Life, ve které si myslím, že budu hrát, když prodám nějakých 10 000, bychom možná mohli prodat, ale to bude úplně to maximum, které bychom z této hry, které mohli vytěšit. My jsme, dámy a pánové, už máme 246 fanoušků, což si myslím, že není, ale není úplně tak špatné. Jo, trošku jsme klesli, ale prostě máme ty fanoušky, což je hlavní. Máme už tady, no tak dobře, sotva dojdeme k těm 7 500 prodaných kusů hry Good Life, no prostě další hra bude muset být lepší, protože tohle, tady ta hra se nám asi doopravdy nepovedla. 8 celých, no tak máme přes 8 000 prodaných kusů, no od toho 30 000, což není moc, no ale uvidíme, 238 fanoušků, trošku nám to kleslo. Prodej Glufe, prodej jsme 8 000 kusů s tržbami 57 000, no což prostě není moc dobrý. Nicméně my si musíme najít zakázku a musíme ji teda bohužel zakázkovat, nic jiného nám nezbývá. Máme šikovného chlapíka, kterému se teďka teda postupně, teďka je prostě takové špatné období, že prostě vydal hru, která se moc nezamlouvala, ale třeba zakázka to napraví a trošku peněz nám přibyde. Smilovat jího splněna, na účet vám začneme 21 000 korun, dámy a pánové. Slušně jsme si zase vydělali, za 2 měsíce stáhnou G64 z trhu, takže G64 tím to bude už asi už úplně uzavřena. No a já bych teda si měl se pustit do výzkumu opět, ale co budeme zkoumat? Marketing, vlastní engine a nové téma. Slovní zásoba, ale to jsou všechno, dáme ty filmy, to ještě tak, tady z těchto všech věcí asi tak si myslím docela nejpřijatelnější téma, jinak to tam byly většinou sami kraviny. Minus 8 000, dobrý, pořád jsme ještě na jednom plusu, což si ještě
nejdeme úplně, úspěšně se vyskoumali nové téma, filmy, což si myslím, že je super. Nicméně dáme prvé jdeme na další hru. A to bude něco kyberpunkového. Ne, to je špatný, já vůbec nenapadám. Ne, dáme si další hru Ninja, musíme pokračovat v Ninjovi, dáme druhý díl Ninji. A my a panové, my si dáme druhý díl Ninji, tak se jmenovala ta první hra. Krvavý Ninja, Blue Ninja, nebo to bylo něco jiného. Jo, asi, myslím, že to bylo, já si to pletu, já už nevím, jak to byl ten první. Ninja. No, prostě dáme Blue Ninja 2, volíme žánr, bude to akce. A zvolíme si platformu a bude to teda ta klasické PCčko, 2D grafika samozřejmě, no a jdeme dál. Výrok si hardware připojí, že jste neříkal, že budu grafika se bankrot. No takže vidíme, že G64 už jsou tady oficiálně staženy z trhu. Takže my si musíme teďka trošku to teda, tady to nemusí být až takový extra příběh, takže tady bychom to měli trošku vylepšit, hlavně až se nám tahle hra nějak podaří, protože od to vlastně máme teďka 5000, takže teď máme na max. Teď nám ta hotovost trošku klesla, takže GSTAR nemá oficiální podporu. Na tuto hru jsme vydali 5 her a vydělali nám 450 000. No, takže GSTAR se rozloučíme a teď budeme vlastně makat na PCčkách a snad se teda postupně dostaneme nějak k těm konzolím, no, uvidíme. Nicméně máme před sebou vydání našeho produktu, který by se nám teda měl nějak podařit, máme tu ale další nabídku, dáme panové. Toto je speciální nabídka, naši agenti se rozhodli půjčit nějaké informace výzkumu, pokud převedeme to, dáme panové. Poděším vám s vámi obchodovat. Super, takže zase jsme se chtěli někým vypadat, že máme velmi vážné finanční potíže a vaše společnost banky, my jsme trašili trošku. Takže bohužel teď jsme museli teda dojít zase k půjčení peněz, ale snad se to vylepší, ale teďka máme 13, takže to tady ta hra by mohla, tady ta hra se teda snad podaří, druhý díl Ninji, ale jsme teda, dostali jsme se trošku do minusu, ale hlavně je to, co se nesmí stát, se dostat do toho druhého minusu. Nádhera, což je nádherné, dámy a pánové, velmi dobrá hra, no tak to vypadá hodně dobře, i když ta půjčka teda, ale mohlo by to být lepší, trochu nasraní, hezký zážitek. Dámy a pánové, vypadá, že Blood Ninja se povedl, sice jsme teda museli si bohužel tady zase půjčit, ale to si myslím, že by ani tak nemuselo tolik vadit. Nýbrž se nám Blue Ninja neskutečným stream prodává. Už my prodáme více jak 20 000 kusů této hory, což je doopravdy nepředstavitelné množství. A pokud se to povede, tak možná bychom mohli dojít i k 24 000 kusů prodaného Blue Ninja 2. Takže vidíme, že naše série Blue Ninja se jako vede, 25 000 dámy a pánové prodaných kusů, 25 000 prodaných kusů, máme 370 fanoušků, což je úplně nádhera. Dámy a pánové, to je neskutečné, 27 000 kusů jsme prodali, tak tohle je opravdu, a máme dokonce hotovostně 192 000, takže si myslím, že bychom i za tu jednu, dvě hry mohli splatit tento dluh. Nádhera, dámy a pánové, to si víc ptala, byl by nás v obchodě skončí, prodalo se 28 000 196 000 z toho získalo, já si myslím, že tato hra se nám neskutečně povedla. A my tady dáme výzkum, ale vlastně herní engine ještě nemůžeme, takže si dáme nové téma a dáme si postapokalypsickou hru, dáme panové, to je Fallout, takže výzkum máme zase nový žánr, což si myslím, že nádhera, ale těch peněz jsme teďka získali opravdu, ale opravdu hodně, takže dnešní snad zakončení by mohlo být teda, si myslím, úspěšné, takže my si dáme tady ještě samozřejmě zakázku, protože zakázek není nikdy dost, takže samozřejmě opět splníme nějakou zakázku, která se nám doufám teda povede. Dámy a pánové, a zakázka je hotová a to je sakra nesplněná, no nic, takže tahle zakázka se nám nějak nepovedla, ale to nevadí. Nicméně my ještě kouknu na hodiny. Ano, ještě dáme, právě ještě stihneme nový projekt. My ještě stihneme novou hru a to bude, zvolíme si žánr, a to bude
To bude teda. To bude, ale nevím, co to bude. Dáme si Casual. Ne. Nevím, názvím, dáme Casual. Ne. Já nevím, ale to tam nějak nepasuje mě. Dáme si Akci a dáme si Post Apokalyps. A dáme si... Post Apokalyps. Dáme si... nevím, nenapadá mi nic. Postapokalyps. To mě taková nová hra. Postapokalyps. Postapokalyps, nevím, jestli to platí. Postapokalyps. No prostě bude hra Postapokalyps, OK, já to nebudu nějak řešit, nebudu se s tím. A tam je prvé, my už můžeme i zkusit nějakou tu náhradnou konzoli. My už můžeme zkusit na ty přenosné, bych to asi ještě nedával, ale my to zkusíme hodit na toho výkladové nádaje. My to zkusíme naopak hodit na toho Masterware, třeba se ten Masterware ujal. Chcete zaplatit 80 získání licence, ale my zaplatíme 80 000 získání licence a dáme to pro všechny. A dáme 2D grafiku, dáme napadáme. Získali jsme tedy tímto licenci dokonce ke konzoli, což si myslím, že nádhle. A do této hry tady nám si měl takový příběh, ale hra tohle by měla být dobrá. Takže uvidíme, jestli teda konzolová hra by se nám mohla povíct, když jsme teďka měli teda Vena oznámila novou herní konzoli, která má být za 2 měsíce. Vena si bude 16-bitová grafika, asi bude nový zážitek a lepšímu zvuku. Vena se oznámení tvrdí, že Osias nový začátek je genius nové generace herní konzoli a věříme, že si na toto pojmenovali dobře. Některé již oznámené hry se budou zaměřovat spíše na starší publikum. OK, takže tam ta hra bude pro starší publikum. Tady by to mělo být trošku lepší. Takže uvidíme, jestli se nám teďka trošku ten konzolový hups projeví, že to už teda nebude na to PCčko. Uvidíme, musíme to zkusit, protože musíme si připomenout, že máme ten dluh a budeme ho potřebovat co nejrychleji splatit. To uvidíme teďka, jestli se nám to povede. Design světa musí být uvolený, grafika musí být nahraná, dámy a pánové. Uvidíme, snad se nám tato hra povede a bude mít neskutečné množství prodeje. Získali jsme licenci. A to uvidíme, jak se nám tady ta hra povede. Novinka, Venomess vydala svůj nejnovější konzoli, Vena Arise. Tohle připomíná vaši pohled ve výši, kterou za 3 měsíce máme splatit. A my už se nám blíží zase ten termín, kdy máme splatit. Kdy něco máme splatit a toho já se hodně bojím. A takže tady se nám teďka rozhodne, jestli tady opět zkrachujeme, nebo ne. První hodnocení z této hry jsou tady, což mi tady hodně zajímá. Něco tomu chybí. No. Dáme panové další blech. No tak to je hodně špatné. To není vůbec dobré. OK, což jako by ještě šlo jako nějak přijmout. A znám lepší. No tak uvidíme, kolik typů se této hry prodá. Doufám, že to bude teda hlavně nějaké dobré číslo, protože opravdu budeme teď potřebovat hodně, ale hodně peněz. Ano, už jsme prodali 10 000 kusů, což není úplně špatné. A myslím si, že i k ten 15 000 dojdeme, co jsme teda úspěšně došli. A kdyby jsme došli k 20 000, tak bychom měli teda 100% splacenou tu půjčku, což určitě budeme potřebovat. A my dojdeme i k 20 000 kusů prodaných, takže my jsme myslím za vodou. A snad tedy půjčku, kterou máme splatit, tedy splatíme. Uvidíme, dámy a pánové. 21, 22 tisíc kusů si myslím, že této hry úplně bez nějakého problému snad dáme. A máme 547 fanoušků. Částka 140 tisíc byla odečena z vašeho účtu. Dámy a pánové, to znamená, že jsme nádherně překonali i krizi. Prodej postka, kde jsme obchodě zkoušovalo se 22 tisíc kusů s tržbami 155 tisíc kolů. Překonali jsme i bankovní krizi. To si myslím, že je úspěšné, dámy a pánové. Ale výzkum teďka asi, teda si nemá teďka cenu, ale my co musíme, tak zkusíme teda zakázku a zkusíme teda testováním her a my jsme to teda asi pro naše ukončili, ale doufám, že se nám tato zakázka povede, to bychom teda docela hodně potřebovali.
Modul splněna. Super, hezká práce, 19 000 jsme dostali a splnili jsme nádhernou zakázku, co si myslím, že je super a trošku nás toho posloví do minusu. Jsme z dluhu venku, což je super, no a jak to tak vidím, tak to by pro dnešní video bylo všechno a potom se pustíme do 8. hry, do 9. dokonce. Takže já nezapomenu hru uložit a v příštím pátém díle se pustíme tedy dál, máme 548 nádherných fanoušků a pustíme se do hraní této fantastické hry, která mě doopravdy baví a dokážu se u ní doopravdy, ale doopravdy hodně vykecat. Nicméně, abych s vámi rozloučil, pokud se dnešní video zanechte like, nebo pokud ještě nemáte v odběr, tak si mě můžete určitě přidat do videu. A pokud máte nějakou otázku, nezapomeňte se zmínit do komentářů. Nicméně, abych se s vámi rozloučil, uvidíme se u dalšího videa, mějte se pěkně a čau. To the world.